Dnes s Rajvkou na citlivé téma poplatky. Vadí mi poplatky. Asi vysoké poplatky za vedení účtu. Co mi vadí? Určitě poplatky a taky nízký úroky. Iritují mě poplatky za vedení účtu. Souhlasíme. Rajvka je první banka, která za vedení účtu každý měsíc zaplatí vám. Stačí aktivně využívat e-konto a navíc máte zdarma spořící účet s úrokem až 3,5%. Volejte 800 900 900. Rajvka, banka inspirovaná klienty.